Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa, tentokrát jsem tady s Tomášem. Sorry, že jsem dlouho nevydával, 14 dní, byl jsem nemocnej. Pořád jsem trochu nachcípanej, ale, nebojte se. Dneska se to vynahradíme, koukneme se na všechno, co jsme mysli. Jo. Těšíš se? Toto mám vždycky rád. Jo. Bude se utrpení v jednom videu. Začneme. Tu největší bizarností. Vypadá to trochu jako mím. Zní to trochu jako mím. Jo, vypadá to jako když někdo vzal třeba Beastovo video a použil ten zvuk jenom a dal to přes Fizio video, jakože haha, to bude vtipný shitpost. No jasný. Ale je to real. Fiziho ve španělštině. Fizi style en español. Kámo, dal jsem mu rovnou odběr. Nice. Co je to za video? Umíš španělsky, Tomáši? Španělsky neumím, ale pamatuju si, že to je, strávil jsem celou noc na nejvyšší posteli, nebo tak něco. 100 metrů, ne? Myslím, no, 100 metrů ve vzduchu, nebo něco takovýho, no. Ježišmane. Es uno de los retos más duros de los que he vivido, así que si te preguntas qué miedo pasé, mira hasta el final. Jo, jak dávaj ty červy do burgeru, teď jsem to chtěl říct. Hola, mi nombre es Fizi, bienvenidos a mi nuevo video. Chicos, en el video de hoy me gustaría pasar la noche en la cama más peligrosa del mundo, que está a 10 metros del suelo. Jo, to je tak, ale já nemůžu. Myslíš si, počkej, mají všichni jeden stejný hlas? Já si myslím, že bude jeden hlas, podle mě, no. Wow, esos nuevos zapatos con body son realmente geniales. A mí también me gustan, si los quieres, ve a Fizi Shop, son realmente bonitos y cómodos. Chicos. Proč má takový divný hlas? Jakože jeden týpek mluví v pohodě. Jakože to... z rádia? Jo. A tak Fizi to taky používá, takový ten jakože rádio, výzvuk, efekt nebo vysílačka, když mluví o Fizi Shopu, tak to je možná kvůli tomu. Ale podle mě to bude zaplacený jeden týpek z nějakého Fiverru nebo z něčeho. Já když tohle vidím, tak se mi vybaví. Top 5 Scaries Hum Scaries. Numero 1. Kao, a tam humy prostě. Já nechápu, jako, jestli to ještě bude dělat dál. Nebo to už jako... Kolik udělal videí? Tři? Tři. Před dvěma měsíci. Myslíš, že to udělal jako experiment, že si to prostě nechal přeložit? Jestli se něco no jasný, vidí, jasný. A když ne, tak ne. Nevím, zajímalo by mě to tak jako... Tyhle ty věci ti nevzniknou jako přes noc. A jedna věc je, když seš Mr. Beast, který ho fakt zná celý svět v podstatě, protože to je největší YouTuber momentálně. A pak si řekneš... Ty vole, když to začnu dělat španělsky, nebo rusky, nebo nevím, nebo portugalsky, že jo, pro Brazílii třeba a tak dále, že můžu targetovat ty lidi, kteří mě znají jako z internetu, ale neumějí třeba dobře anglicky, tak to udělám v jejich jazyce a můžu na tom nabírat views, ale Fiziho lidi ve Španělsku podle mě úplně neznají, že jo, takže no, nevím. No jasný, jaký ten... No, jakým způsobem on to... se snaží jako dostat mezi ty lidi, jestli si zaplatil třeba nějakou reklamu na YouTube jako prírolovou, že by se to ukazoval, nevím, to by mě zajímalo reálně, protože věřím, že těch 13 000, 39 000, to dost pravděpodobně bude většina českých views, který zjistili, že má Fizi no, kanál ve španělštině, tak se šli podívat. Z reakčních kanálů a tak dále. Na druhou stranu, Bugs taky začal s anglickým kanálem, který objevili lidi, a psali mu tam 90% Češi a pak to Čechům přestalo připadat jako zajímavý. Mm. Už to neviděli jako mím, tak se na to vykašlali a Bugs jel prostě grind a ten kanál no, ale... zahraniční je dneska větší než ten, který měl v Čechách. Akorát Bugs jel grind, Bugs dělal 4 videa denně na kanál podle mě, ten anglický, jako jo. Kámo, chceš vidět nejlepší díhol na světě? Podle mě to dělá schválně. Už musí... A jen vám chci říct, že podle mě musí být jasný, že neděláš host něčeho jako je rohlík.cz, podle mě to dělá schválně. Kámo, to bych mohl dělat já každý den skoro. No jasně no, jako pokud tu službu používáš furt, tak... Počkej, co jsi objednala za to, ale Kámo, to mě taky zajímá. Mně se líbí, jak to vůbec nestříhá nic, kámo. Ten filtr na tom, co to se kreje. Jste u mě zvyklí. A je to z rohlíku jako první. Nekupovala si iPhone náhodou. Já to ukážu, je to z rohlíku. Co to je jako za filtr, to snad ani iPhone neumí udělat, ne? To je nějaký jako program, ve kterém to dělá. Obchodu, myslíš, jo? Takže nakupuju na rohlíku.cz, kde jsem spokojená. Podle mě to nahrává rovnou z telefonu, ne? A jako první tady máme, protože mi docházejí toaleťáky, tak tady máme odznačky Harmony.
tyhle ty toaleťáky, je jich tam 8 a jsou 3 vrstvy. A já jsem se značkou... Jenom 3 vrstvy, jo? Kámo, no, co si myslíš? Nevím, nevím, no. Já mám jako 4 vrstvy doma. Tak jako není nutně, když je dobrý třívrstvej, tak není nutně potřeba čtyřvrstvej. Jako vrstvy nejsou všechno, vole. To je pravda. Textura, je pravda. Jemnost, sací síla, to všechno jako hraje roli, vole. To máš jako pravdu, no. Ale jako hormon je zrovna jako v pohodě třívrstvej. Jak který? Oni těch dělají víc a oni mají jako... Oni všechny vypadají skoro stejně, ale některý mají hrozně cheap kvalitu a některý jsou jako to lepší. To je pravda, no. To je pravda, kámo. Třeba ten bylinkovej jako je dobrý docela. Ale ten základní má zase podle mě docela hrubou texturu na to, že se jmenuje soft a stojí tolik peněz. Tak... Počkej, celý hol. Chceš koukat na celý hol? Ne, já tak já jsem myslel, že se rohlíku? Já jsem myslel, že se podíváme na víc než to, ale tak to přetoč trochu. Co koupila dál? Od značky Nutrin Vital Snack. Tady ty kytičky, tu imunitu, to jsem objednala králíčkovi a horčátka. Jasně, dobrý. Takže byl aspoň zdravý. No ten a poštářek, jsem se mi fakt děsí. Morčátku jsem objednala. No, tak já chci vidět, co jsi objednala ty, ne morčátku. Jsem objednala po dvou. Oceán Fresh, osvěžovač vzduchu. 2 in v jednom, tadyhle dneska spíš. To zatím vypadá, že jako doplňuje zásoby do koupelny, jakože na záchod. Fakt super. No, takže to by byla jedna taška z rohlíku, vydržte. Já druhá taška je Kaufland, ne rohlík. Mně se líbí, jak tohle vůbec jako žádný edit, to jí nic, jako to nic neříká, kámo. Není potřeba. Ne. Watch time. Kámo, jednak a hlavně, když seš fakt dobrý, tak nemusíš stříhat. Kámo, review bra, ten nestříhá videa. Ten si sedne a je to 15 až 20 minut čistého potěšení bez jediného přeřeknutí. No, a jede furt, ten nepotřebuje stříhat videa. Ten si sedne do auta, tak... vezme si svůj Burger King a 15 minut posloucháš čistou slast. Ale review bra, on to dělá už hodně dlouho, ne? On už dělá skoro 10 let. To jo. Ten kolik videí musím udělat, kámo? Hodně. Takže jako... Tak záleží, kolik Adele udělala videí, než prostě rozjela kariéru jako oficiálně. Třeba si točila sama pro sebe. Já jsem si jako malej taky vyhrál na to, že mám vlastní rádio. Mm-hmm. Takže bych dělal v rádiu. Rádio hovna? Rádio hovno, to se to jmenovalo, jo. Ano. A pak tady máme druhou tašku z rohlíku. Jaj, kde je ta druhá taška? No, a tam jsou... Jo, ale eko tašky, dobrý. Kámo, fancy tašky. Prýčet taky od Akinu značky Piškoty. A si myslím, počkejte, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. No, je jich tam 15, mohla spočítat jeden řádek a vydá se mi to třeba. Je to tam napsaný. Za první je to tam napsaný, za druhý mohla spočítat jeden řádek. No, a pak jsem tam objednala... Já nebudem koukat na tady hall. No, no škoda, to... jako chtěl jsem vidět víc z toho hallu, no nevadí, no. Můžem si kouknout na její rozhovor. Pojď, podle mě už jsem udělal třeba 4x. Kam kdo ho neviděl, jako minimálně 10x. Já jsem se na to koukal s tím Michýřem, já jsem to viděl asi v každý reakci. Na TikToku je to. Na TikToku. A ještě teďka na to koukám. A takže nevím, minimálně 15x jsem to viděl. Ale je to fakt jako, to je jedno z nejlepších videí, ty vole. Teď jsem za dlouhou dobu viděl. Mně se na tom líbí, že on z ní jako nedělá jako krávu, nebo jako že by byla blbá. On se ptá na otázky, které mají strašně jako stupidní odpovědi. No, nebo reálně prostě neexistuje jako dobrá odpověď na to. A jsou dobrý její reakce, že ona se jako na to často snaží jako odpovědět vážně a jednou ho tam jako docela i utře, takže to, líbí se mi to. Tak řekni nějaký číslo od jedný třeba do stovky. 5. 5? Mm-hmm. Já to mám hodně podobně. Já si myslím, že cokoliv na Richterový škále vejš už je trošku nebezpečný a neměli bychom úplně to dělat. Co kdyby mě najednou někomu zmizela DNA? Tak co by se by pak stalo? To by bylo hodně špatný. Právě. Jako, co by to se... DNA potřebujeme. A k čemu ho potřebujeme? No a DNA potřebuješ, že jo, třeba k tomu, aby se dozvěděl, jako třeba, jestli seš vůbec rodičů nebo ne. A není to jenom v hlavě? Nesnaží se nás levice trošku zmást? Já si myslím, že ne. Já už nevím, čemu mám věřit. Když se řepkový olej vyrábí z řepky a slunečnicový ze slunečnic, z čeho se vyrábí dětský olej? Tak to vůbec nevím. A myslím si, že by se to mělo trošku prošetřit, protože je to znepokojivý. Právě jako když nevíme, z čeho se to vyrábí, aby se to nevyrábělo z nějakých špatných věcí. Třeba z dětí.
Myslíš si, že NASA vynalezla bouřky, aby zakryla vesmírní bitvy? Já se veslím, že jo. Jo? Mhm. A proč? Kam mi se líbí. Že to je náš styl humoru, že prostě když je něco tak trapný, že se na to nemůžeš koukat, úplně tě špatně snad. A ještě to schválně necháváš co nejdelší ty tichat. To ticho, ty jo. Jo, to je úplně... jenom štve ten strašně ten zvuk, že tam je tam ozvěna trochu. A to je schválně přidaný. No jasný, ale mě to strašně sere, když to sežíš jako třeba po desátý. Tak... Mě tam trošku vytáčí, že... jim tady někde vypadnul adjustment layer a zmizely jim ty barvy z toho. Vidíš, jak je to tady došedá a tady už ne? To třeba mě irituje, pokaždý, když jsem to viděl, mě to hrozně iritovalo vnitřně. Díři. Fakt jako, zpamatuj se. No to je tím, že už nemá, že ten velký tým z MOLu. No jo no. No jo no. Davidu fight. Mě zajímá totiž s Kuběnkou. No to je pravda no. Jdem si to poslechat. No. Se na to doma koukali. Přítelkyně se mě ptá, a kdo je ten Tadeáš Kuběnka, se kterým se bude fajtovat? A víš, co jsem jí na to odpověděl? No. Já jsem byl hrozně zmatený v tu chvíli. Mm-hmm. A řekl jsem, to je takový ten tlustý, jak je známý jenom tím, že byl v Clash of the Stars. Kámo, já jsem si to spletl opačně, jak se to stalo tobě, když ti volali, že tě vyzývá na zápas. A ty jsi myslel, že to je Tadeáš Kuběnka a ne Tadeáš Veselý, tak já jsem si myslel, že se mě ptá na Tadeáša Veselýho, ale on to byl reálně Kuběnka a já jsem byl hrozně zmatený. Ona, jak to nechápu, proč takhle a to, a pak mi to došlo a říká, jo, ježišmarja, sorry, vlastně, to je ten z podcastu Kontroverzní a z Lighthouse. Ježišmarja, kámo, my jsme úplně jako mimo vždycky v tady těch věcech. Prostě Tadeáš jako Tadeáš, no asi. Tady je moc. Jsou jediný lidi, který znám, že se jmenují Tadeáš, no. Prostě, tak se mi to plete. Tak si to pleteš. No. No ale ty jsi přeci jenom našel nějakou práci, teďka. Vypadá to, bude to taková jednorázovka, dalo by se říct, nebo uvidíme. Uvidíme, no. Ještě. Tak ty se budeš chtít prát. Je to tak. Adela, řekni mi tvůj názor na to. No jako je, popravdě já se o něho bojím, protože vím, jaký kluk s kamením je. Jaký? No on je agresor, on je prostě rato. No, nejenom kluk s kamením. No ještě do Clash of the Stars 5, tak půjde proti Tadeáši Kuběnkovi. Tadeáš Kuběnka, jinak Tadeáš Královna a kluk s kamením. Kluk s kamením, ano. Ten je ve čtyřce, ten teď už se bude podepisovat smlouva, teď na nový rok by to mělo být, by měla být tiskovka na nový rok. A do pětky, jestli se teda Tadeášek nebojí, tak půjdu proti Tadeášovi Kuběnkovi. A ten si říká, jak Tadeáš Královna? Davče má zase dobrý, Královna. Že a to, co dělá? Nepotřebuje jakoby zubní chránič na ten fight. To je hnusný, kámo. Já pořád nechávám, že mu Adela nový zubí nakoupí. Jako. No právě, na to se tady snažím jako poukázat. Frýskut si jede dělat fazety do Turecka. No. Ale Adel, ty tady vydělávají takový peníze. Neudělá mu nový zubí. Ale zuby mu neudělá. Hmm. Tak to není moc sugar mama teda. To teda ne. Čekal jsem víc. Chudák Davča, pak se mu rozbije spojka. No a je to všechno v hajzlu. Pak se kouří z auta a už prostě... Je vyřešen. Dělá, nebo proč se nemáte rádi? U Tadeáše to bylo, že v Expressu, myslím, že v Extra. Ne, hlavně ve svém podcastu v tom. Ve svém podcastu mám podcast, kde se Sugar Danny a tam právě, že o Adě mluví, že nemá právo žít, že nemá co dělat na sociálních sítích a že by neměla být vůbec na světě. A tím pádem mě to našlo a říkám, fajn, ale tak s tebou to vyřídím v kroce. Kde jedině legálně si to s ním můžu vyřídit, čo? Což je v kleci. A Jakub Jíra vlastně mi k tomu dal tu možnost. Takže... Jo, Jakub Jíra to dělá z čistého samaritánství. No jasný, kámo Jíra? Protože chce, aby se rozřešil ten spor mezi nima. Mm-hmm. Chce být prostě spravedlivým a chce jim dát tu platformu, aby oni to mezi sebou mohli vyřešit. Já žádného jiného důvodu to určitě nedělá Jakub Jíra. Z jakého jiného důvodu by to dělal? Z žádného právě. Jako, že by tam tohle je jako jediný důvod právě. Oni se to je charita, kámo. To je charitativní projekt, jak říká Handys, kámo. Co myslí vážně a co jako hrajou, kde je ta hranice toho, že občas musí nahrávat na tu kameru a dělat to jako schválně. Takhle, já si myslím, že my už to jako overthinkujeme a že spoustu věcí, u kterých si říkáme, tyjo, tohle už musí jako dělat schválně. No jasný. Dost pravděpodobně jako nedělají schválně. Myslíš si, že to je jako v pohodě, jo, ale
věřím, že je tam určitý procento těch věcí, které jsou nahrané. Zcela jako určitě 100%. Nevěřím všemu, jako, že by to bylo real, ale zase na druhou stranu vím, že věci, kterými bychom dělali jako schválně, že nafejkujeme to, tak pro ně jsou třeba naprosto normální. Takže ta hranice je tenká. Kámo, myslím si, že je tenká ta hranice. My jsme nikdy nefejkovali v žádném videu, který jsme kdy dělali. Všechny moje videa jsou vážný, kámo. Teďka se jdem kouknout na fety pil. Já nevím, jestli to chci jako... nevím, jestli to chci nějak hodně rozebírat, protože si myslím, že prostě Karel to má teď těžký psychicky a nechci mu jako přidávat úplně a... Chápeš? Nepřijde mi to jako OK. No jasný. Na druhou stranu dělá věci na sítě teď a některý jsou jakože mají být vtip, ale občas mi přijde, že takový na každém šprochu pravdy trochu, nebo jak se to říká, jo? Takže ve chvíli, kdy začne sdílet Andrew Tate hudbu a všechno je v pořádku, i když máte malej a takhle, a pak řekne, haha, byla to jasná sranda. Karle, co ti je, proč bys tohle vůbec to dělal? Jakoby, za prvý, proč, jakoby, proč z ničeho nic začneš dělat takovýhle vtípečky, jo? To je jedna věc, jako nechápu, co mu prostě přeplo. A druhá věc, jak zahlídl jsem takovou věc, jeho livestream v autě, když jel po dálnici. Jo. A všiml jsem si, že hodně lidí se tam vsázelo, jestli to strhne jako do svodidel, nebo jestli jako si jede někde do škarpy, anebo jako jestli reálně dojede do svého cíle, kam jel tím autem. Jako, že to bylo jako fakt šílený. A on z toho pak začal vystřihávat věci, které říkal, a kvoutoval sám sebe na Instagramu, že dával jako motivační kvouty, ale... Bylo to jako z jeho livestreamu a pomlčka Fatty Pillow. Ta holka pro ně asi hodně znamenala. No jasný. Je to pro ně těžký, bolí ho to a všechno, ale... Já nevím, jestli tohle je nějaký způsob terapie pro něj, že prostě ventiluje věci na sítě, no, já že mu to jako pomáhá, že to ze sebe dostává, anebo jestli mu prostě úplně přeplo a reálně by si ten telefon radši měl vypnout a nic nikam nedávat. No protože oni se rozešli už nějak před nějakou dobou. No on v tu chvíli to je, no. Ale on byl víceméně v pohodě. Mm-hmm. A říkal, že se jako rozešli v pohodě, jakože to bylo víceméně, no, že si řekli, že hele, prostě to nefunguje, tak to ukončíme. Ale teďka, že ničeho nic se stalo tohle, tak jsem si nejdřív myslel, že to je jakoby joke. A ono to občas působí fakt divně, proč bys dělal takovýhle vtípky? To už jsou takový vtípky, ale... že si o tobě lidi začnou myslet, že seš fakt, že nejseš v pořádku. Já právě nevím, jestli to není jako, že se chce vrátit zpátky do doby třeba 2015-16, víš? Jako, že se snaží být co nejvíc edgy. No. Já nevím, hele, podle mě prostě furt je podle mě rozdíl mezi shitpostingem. No. A tím, co dělá on, mně to prostě nepřijde jako shitposting. Mně to přijde, že je jenom jako fakt hrozně edgy. Každý se prostě s rozchodem a se zlomeným srdcem a tou bolestí vyrovnává jinak. Někdo stálkuje toho člověka, otravuje mu život, dělá mu drama. Já jsem fakt se snažil projevit maximální úctu k tomu, co jsem zažil v minulém vztahu a k té slečně. A můj způsob, jak se s tím vyrovnat, je vtipkovat, bavit se o kravinách a dělat ze sebe blbce trošku. Prostě. Takže jenom bych se chtěl jako obhájit, abyste si nemysleli, že jsem nějaký 15-letý blbec. Jenom prostě je to můj způsob, jak se odreagovat od té bolesti. Myslím si, že je lepší tím, že tím nikomu už jako neubližuju, protože jsem udělal maximum, co jsem mohl udělat jako chlap, abych odešel s úctou. Ale jo, asi se trošku budu krotit s těma vtípkama, i když ty mám zrovna tu deep chvilku, chápeš? Prostě celých 8 let sdílím všechno, co cítím, a teď cítím, že se s tím vším chci vyrovnat a chci se smát, chci dělat p***viny. I když pak máš chvilku, když jsi sám a všechno tě bolí, všechno analyzuješ, co se stalo. Ale musím zachránit teď už sám sebe, už nemám co jiného jakoby zachraňovat. Takže s veškerou úctou bývalé přítelkyni
kterou jsem vyjádřil na streamu, na storyčkách. Teď už je to na mě, teď už si musím poradit sám se sebou a vyrovnám se s tím, jak budu potřebovat. A děkuju, že se bavíte. Hodně lidí se směje. Od rána prej. To je skvělý. Mně vždycky hrozně záleželo prostě na názoru ostatních. Vždycky jsem se snažil, ne zalíbit všem, to je blbost, ale když někdo se snažil mě nějakým způsobem podkopnout, tak mě to mrzelo, když jsem věděl, že to není pravda. A proto se tady k tomu vyjadřuji, protože mě hrozně jako zamrzelo, že jsem jako dostal zprávu, že je to jako nevhodný ode mě. Ale já jsem celý Silvestr mluvil o vztahu, o bejvalý holce v nejkrásnějším možným slova smyslu, který člověk, který ho ta slečna opustila, mohl prostě říct. Líp jsem to říct nemohl. Není už prostě, co bych mohl dělat. A proto bych jakoby chtěl mít to právo se teď chovat klidně jako trošku praštěnej kluk a ne, aby hned lidi museli vypisovat dál a dál. Ježíš, ten Karel Divák, jak se chová, ten to asi nemyslel vážně nikdy. Já tady totiž už nechci ten rozchod rozebírat, rozumíte? Já to prostě nechci se k tomu vracet. Já vím, co jsme si dali a teď už chci jít prostě dál. Mám na to právo. A jsem rád, že si myslím, že jsem dospěl v tomhle, protože můj první rozchod na internetu byl poměrně dramatický. A dost jsem se poučil. To bylo s tou, ne? Sára se jmenovala, ne? Sára, jo. A dost jsem dospěl, takže... Jo. Myslím si, že jsem byl milující člověk, který po tom rozchodu udělal maximum, co mohl udělat. A projevil maximální úctu a respekt tomu druhému. A teď už si budu mluvit klidně o na koberci. A o badu a o piču. To je to, mě prostě záleží na tom, protože vím, jaký jsem člověk a hrozně nesnáším, když někdo ze mě chce udělat nějakýho idiota, hajzla. Každý jsme nějak vyrostli, každý máme v sobě nějak uspůsobený emoce, já jsem hodně emočně založený člověk, fakt jako hodně. Hodně mi záleží na tom být fair k lidem, hodnej. Když se někdy chovám jak hulvát, to neberu jako, že hulvát rovná se jako nehodnej. Ale fakt mi záleží na tom být hodnej k lidem, neublížit jim. Proč to vůbec sdílím? Já sdílím jenom svoje pocity. Nic osobního ani soukromého už jako ze vztahu ani z rozchodu nebudu řešit. Prostě to je konec pro mě. Ale svoje osobní věci, svoje osobní pocity, svoje osobní emoce chci veřejně sdílet, protože mi to pomáhá, ale podle zpráv to pomáhá i ostatním lidem, protože prostě v tom nejsme sami. Každý se s tím vyrovnáváme nějak, každý máme potřebu se nějak posunout a já jsem ve své tvorbě vždycky říkal už před 8 lety, že chci motivovat lidi, chci jim ukázat, že je to v pořádku být normální člověk, je v pořádku plakat, je v pořádku být naštvaný, je v pořádku cítit emoce prostě, cítit se zlomenej, jsme jenom lidi prostě. Takže... Přejeme brzké zotavení. Mrzí mě to. Mě to taky mrzí, no. Ale jako stejně si myslím, že... Tak ty víš, jak... Hele, já jsem toho názoru, že dávat vztahy na internet je velký zlo. Právě. Já jsem toho největší zastánce, že prostě influenceři by si na to měli dát hodně velký pozor. Na svůj osobní život. Protože i když jsou influenceři, který točej třeba plácnu denní vlogy ze svého života, tak tam nikdy nemusíš ukazovat 100% svého osobního života. Jasně. Vždycky si tam můžeš natočit jenom to, co tam chceš ukázat. Vždycky je to show a většina lidí to tak dělá, ale pak jsou samozřejmě lidi, kteří podle mě úplně nechápou ten koncept toho, že si máš cenit svého soukromí do jistý míry. A že není dobrý žít všechno na těch sítích. No tak Sugar Daddy je to krásný příklad, že jo. Jakoby Sugar Daddy to je úplně oversharing všeho, co děláš se svým životem a dáš to na internet. Takže jako Karel tady to nedělá, on tady spíš jde o to, že některé ty vtipky byly, nevím, jako mě to zase nepřišlo, jako, že to bylo za čáru, ale přišlo mi to samozřejmě divný, když
třeba už 2-3 roky se snaží tvářit jako vážný týpek, byl v DVTV a v různých rozhovorech. Celkově jako změnil tu image. No. A teďka jako přišlo tohle z toho, teďka je takový jakoby, jo. Že se tak sobě nehodí před tím, co, ale hele, je to jeho kanál, je to jeho život a myslím si, že si zaslouží, pokud reálně chce dělat. Ne, tak je to je jeho volba, akorát pokud se snažil změnit image a ukázat se v nějakým trochu jiným světle, ukázat se, že šel do sebe, jak psychicky, tak fyzicky, no, jasně. Že prostě na sobě pracoval a tak. Tak já chápu, že tohle je jako nějaký asi jeho obranný mechanismus, byť si nemyslím, že je to úplně šťastný způsob, jak to dělat, ale na druhou stranu musíš trošku na druhou stranu musíš trošku počítat s tím, že ty reakce lidí takovýhle přijdou. No jasný. Protože jednak budou lidi, kteří tě sledují dlouho, už si zvyknou a šli s tebou tu cestu a vědí prostě, že jsi na sobě pracoval a tak dále. Pak bude spousta lidí, kteří jsou noví a přišli během těch posledních 2-3 let, kdy on šel jako do sebe a už to nebylo sypu na sebe bramburky a šlehačku, ale hej, jsem seriózní týpek, který dokáže dělat bavit lidi na streamu, dělat vtipné věci, které na sobě maká. Hlavně jako on se bavil o seriózních věcech, jako je deprese, no, že jo, takovýhle věc. Jasně, právě. Ukazoval těm i svý problémy, co tě může čekat, když prostě jako neřešíš třeba 100% finance a takovýhle věci. No, jako prostě vypadalo to strašně dospěle najednou. A než ve špatném slova smyslu, že by přestal být jako vtipnej nebo zábavnej, jenom prostě posunul se. A teď je to hrozný jako krok zpátky vlastně to, co dělá a ty lidi podle mě z toho jsou lehce jako šokovaný, nebo přijem to zvláštní, tak všichni píšou jako hej, možná bys mohl trošku ubrat s tím. A já si to tak trochu myslím taky, jako je to jeho věc, ať si to dělá jak chce, ale zeptáš-li se mě na to, jak to vidím já, tak ti řeknu, že si myslím, že by malinko možná mohl jako ubrat volume. Nevím. Já nevím, mě to přijde, jako takhle já jsem viděl. Ty předevčírem to bylo nebo včera? Předevčírem možná, že jo? Co myslíš? Ty první storička a ten stream tam byl. No pár dní to je, no. Pár dní to je. No, takže já jsem se na to koukal, ale mně nepřišel, jakože není v pohodě nebo tak. Přijde, že jako je to jeho obranný mechanismus v tom, že on chce dělat jako něco jiného, aby si to nepřipomínal. Aspoň takhle to vnímám já, že to takhle vidím. Tam přijde mi jako, že hele, jestli tomu to chceš dělat a nikomu tím neubližuješ, tak jako why not? Tak tam jde spíš, jako nutně nikomu neubližuje, že dává jako takovýhle věci na sítě. Tam spíš, aby on z nějakého dlouhodobého hlediska jako neublížil sobě tím. Teď nemyslím jako psychicky nebo ale, tak, no, ale vlastně. Myslím svýmu obrazu na veřejnosti třeba. Tak to spíš myslím. A jako ano, z velké části s tím souvisí to, že to, co říkáme, že prostě ani jeden z nás není úplně zastáncem toho, že bys měl dávat všechno na internet a ovzvlášť svůj soukromý intimní život. To znamená, ano, můžeš dát fotku se svým partnerem, je to naprosto v pořádku, ale nemusí lidi asi úplně vědět všechno o vás. No, jasný. Jo, chápeš, je to. Nemusíš s tím člověkem natočit 70 000 videí, nemusíš ho mít na každém druhém livestreamu. Prostě to se netýká jenom Karla, jo? To je strašně velký procento influencerů to dělá z nějakého důvodu, nevím proč. Nevím, mně to nikdy nepřišlo, mně to nikdy nepřišlo jako dobrý nápad, prostě, no. To je tím, že my jsme možná jako už, že jsme starý kámo a za nás se takovéhle věci jako nedělali. My jsme se jako stará generace, jo. Jo. Jsme jako YouTube-boomeři. YouTube-boomeři, když my jsme začínali a byli jsme v tom pointu, kde jsou některý ty lidi, tak se točilo jenom Minecraft bez kamery, takže no, vlastně tam to jako bylo úplně jedno. A pak už nám vlastně jako došlo, že to takhle dělat nechcem. Myslíš, že to jako... Je to možný. Já nevím. Hlavně já kolikrát jsem viděl, že se tohle stane někomu, že se potom rozejdou. Právě, už jenom lidi, kvůli tomu. Ale lidi to řeší, ty vole, jako že... Kvůli tomu. Že to je takový, že se ani nepoučíš z těch ostatních lidí, kterým se to no, stalo. Říkáš si, jo, možná to nemusí dopadnout úplně dobře. Mě z toho tady, ty vole Karlovi, ještě předtím, že kdy to bylo 5-6 let zpátky už. A tím spíš, že jemu už se to samotnému stalo jednou, no. Nevím, no. Hele, takhle je to jeho věc, ať si to dělá jak se, no, jenom. Sdílím to, protože prostě nejsme sami a že mi to i pomáhá. Hlavně jsem sdílel tohle celou dobu na internetu, všechno, co se dělo v mém životě, jenom co už jako jsem ponaučený, tak že do soukromých věcí vám je
Jako fakt do těch hlubokých soukromých věcí vám je ho. To vědějí vždycky jenom ti lidi, o kterých to je. Ale že vám chci říct svoje pocity, že se chci zasmát, že chci mlet o Batmanovi vole, v latexu, nebo co jsem to zavalil. Vždycky, když přepnu do tady toho, jakoby do té persony ty vole v sobě, tak prostě vtípkuju, nemám filtr, rozumíš? Ale nejsem žádnej necitlivý s***. Takže vás prosím, abyste ho ze mě jako nedělali, bo se nesnažili říkat něco o tom, jakou jsem cítil lásku. Neumíte si představit, jakou jsem cítil lásku. Takže s veškerým respektem nechte mě se s tím porvat a nechte mě vás u toho pobavit. Teď jsem naštvaný, že nevím, kdo mám sluchátka. Jo, máte pravdu, to je to. Já se nemusím tady nikomu vysvětlovat. Nemusím prostě. Prostě nemusím. Ale já chci, protože vím, že jsem fair člověk. A musím se ještě k tomu, jako mít se rád, naučit mít tak trošku v... Jo. No to je jedno, já už jsem dneska zadýptolkoval ty vole, zavtípkoval. Líbí se mi, že lidi taky vůbec, jako, že to prostě feelujou, že se smějou, že jsou taky z toho všeho praštěný kolikrát. Je to můj způsob. A prosím, nedělejte ze mě člověka, jaký nejsem. Prostě, i když mě nemáte rádi, nejsem člověk, co by byl zlej, nebo co by jakkoliv chtěl někoho poškodit nebo mu ublížit. Tím myslím, jako když vtípkuju o něčem a tak, nebo nejsem prostě žádnej šulin. Ale ti, co mě znají, to ví. Chci se kodu, viděl jste jen? Já, to, jo. Někdy jsme nahoře, no. Někdy jsme dole. Ale je fakt pravda, že když už seš na úplným dně, tak ti, brácho, nezbývá nic jinýho, než se tam chvilu vykoupat, rozbít si tam držku, cítit se jak močka, prostě si řekneš, já už v těch sračkách dál bejt nechci. Neznamená to, že musím bejt nutně milionář, do miliardář, mej 10 buchet na každém prstu. To vylíz z toho dna znamená to začít se mít rád a nedělat si bolest zbytečnou, Andrew kterou Fate. Nepotřebuješ. Nazdar. Teďka se bude říkat Fat G. Je to trošku Markus z Revolta. Já nevím, já tohle co úplně, já, mě z toho úplně stávají chlupy. Na celé těch motivačních těch, jo. Já, z těchto těch věcí já to úplně nesnáším, já to úplně, se to úplně příčí hrozně. Já jsem v tomhle jsem strašně zaujatý, on může říkat něco, co dává smysl, ale mě to úplně vytáčí prostě, já to nesnáším. Jo, mě to vždycky taky přijde trochu cringe, když tam dáš tu hudbu a takhle. Ale já vím, co se snaží říct, že prostě no, jako chce pomoct těm lidem a já si myslím, že některý lidi... Jsou lidi, kteří tohle reálně ocení, kteří to potřebují. Já osobně tohle prostě hrozně nemám rád, takže mě to vytáčí. Na druhou stranu věřím, že jsou lidi, kteří si to pustí a řeknou, jo, to je ono prostě. To jsem potřeboval slyšet dneska, hned se cítím líp. Já doufám, že se s tím vyrovná a že začne zase dělat tu svoji tvorbu. Já vím, že to je těžký, kámo. Kdo z nás se s někým nerozešel prostě. Hmm. A napište mi nějaký nápady, co mám točit, kámo, nic se napadá. Fakt jako vůbec nevím, co mám točit. Doplním ten podcast, jo. Díky, že jsem to připomněl. Dobrý, tak jo, zatím. Čus, bus, autobus. Zdar.